odpoledne. Dobrý den, já vás vítám tak jako každé pondělí v zeleném Ačku na Nově. Když v televizním šotu vidíme zesláblé uprchlíky z Albánie v chatrných plavidlech nebo mrtvé Tamily po nešťastné cestě za svobodou, připadá nám to neskutečné. Přitom to vlastně není tak dávno. Co právě tady z této země, z tohoto území, z bývalého Československa, lidé utíkali, pokud vymysleli jak. Jakýmkoliv způsobem, za jakýchkoliv rizik se snažili z této země odejít, ačkoliv možná to nebylo tak dramatické, možná nestrádali tak moc materiálně jako morálně. Já mezi námi dneska přivítám právě ty, kteří se o to s větším či menším štěstím pokusili. Příběh muže, který teď stojí za vraty, je neskutečný. Místy je absurdní, někomu může připadat legrační. Fakt je ten, že to všechno dopadlo dobře. Přichází mezi nás pan Zdeněk Pohl. Já vás vítám. Posaďte se u nás. Zdeňku, vy jste se rozhodl, že tady v tehdejším Československu žít nebudete, že tu žít nechcete, že utečete. Těch pokusů byla spousta, tak já se teď budu čistě technicky ptát. Ano. Pokus první. Tak pokus první vlastně, my jsme chtěli, to jsem byl já, můj přítel, jsme chtěli jet legálně přes Maďarsko, jenže bohužel někdo nás slyšel, si vyslechl celý vlastně naše detailní přípravy, takže jsme akorát přijeli na maďarské hranice a tam jsme strávili 20 hodin pod krutým výslechem bratislavské kriminálky, takže pak nás vykopli zpátky do republiky, jsme se do Maďar nedostali. Kolik vám tehdy bylo? Tenkrát mě bylo 19 a Robertovi 34. Vy jste to nevzdal, pokud si správně pamatuju, vy jste taky se snažil zaměstnat kvůli zájezdu do Jugoslávie. No přesně, no. Kvůli tomu zájezdu vlastně jsem se snažil dostat do uhelných dolů. A samozřejmě tenkrát v té době uhelné doly brali každýho. Jenže mě... Já bych vysvětlila, totiž Zdeněk si někde přečetl. Přečetl jste si, že zaměstnanci dolů odjedou v létě do Jugoslávie na dovolenou. Na ozdravovací zájezdy, že jo? Protože ty to dostávali jako privilegium. Tak jsem si říkal, tak je to v kapse, tak jedu do dolů. Nějaký třeba za rok nebo dva tam vydržím a potom zdrhnu takhle. Jenže to taky neklapalo, jenže doly si zavolali jako k mému zaměstnavateli na dráhu, kde jsem dělal. Na dráze jim řekli, že teda nepřipadá vůbec úvahu, aby mě brali, jelikož to moje politické přesvědčení už bylo takový, takže nechytačka znova. Takže nebylo jedno, jaké měl člověk v dolech politické přesvědčení. To nebylo jedno. To nebylo jedno. Takže zájezd do Jugoslávie se nekonal. Co bylo dál? Další pokus. Tak měsíc na to... mám tady poznámku balón. V rovině nápadu. Víte, my bychom se nikdy nepokoušeli o tyhle ty krkolomný a druhý útěku, jenže problém byl v tom, že potom nezdařilým pokusu přes Maďarsko, odkud jsme chtěli do Jugoslávie, no popřípadě do Rakouska, pokud by to šlo, tak měsíc potom nám sebrali pasy, takže my jsme byli úplně nahraný, takže jsme museli uvažovat o takových alternativních metodách, jako třeba útěk balónem. Jenže zrovna v té době, kdy my jsme už měli plány vymakaný do detailu, tak zrovna někdo zdrhnul balón, takže opakovat... Už existoval reálně ten balón? Ne, my jsme to měli všechno namalovaný, všechno jsme měli vymakaný do detailu, ale zrovna někdo zdrhnul v té době balónem, takže nebylo vůbec reálný opakovat ten samý útěk. Pak tam byla ponorka, jestli se nepletu. No, ona toho bylo víc. Připravám to legrační, ale skutečně touha odejít byla velmi silná, to znamená přišla ponorka. Tak ta ponorka přišla až potom, co nám někdo nabídnul prodej dvou Rogal. Jo, a že to jsme jenkrát nevěděli, jestli to může být na rafičiny nebo ne. A navíc my jsme na Rogalech neuměli a ještě jsme na to museli montovat motory a kde to potom zkoušet, že jo. Tak jsme se rozhodli pro ponorku, tak jsme vlastně chtěli... To teda se já zeptám, kde to zkoušet teda, tu ponorku, když už to jste věděli, a že to by někde v rybníku. Nešlo, no. Ne, to muselo být na první pokus. No přesně, no, jak to říkáte. No a jak jste si usmysleli, že si strojíte ponorku? Motorku bych chápal, ponorku. Jsme plánovali, že prostě ukradnem a mlíkárenský vozidlo a z toho kontejneru na mlíko vlastně vyrobíme ponorku. A Robert teda je fakt, to musím uznat, že byl technicky velice nadaný typ. Takže já jsem měl plnou důvěru, že Berubovi by se na to podařilo.
Takže jste si mysleli, že z mlékárenského vozu se strojíte ponorku. Ano, ano. Jenže, to už to byl jako MacGyver, ten taky dokáže z verzatelky udělat dělo třeba. No, tak tak skoro něco na ten způsob. No. MacGyver tady českého ražení. Zase tam byl problém v tom, že nebylo kde to dělat. A Robert bydlel v bytovce a já taky, takže to zase padlo. V kočárkárně, ale nakonec jste neukradli ten vůz a nerealizovali se to. Vy jste se fyzicky připravovali jako na ten útěk. Já jsem se o vás dozvěděla, že vy jste zvláště trénovali přeskoky ze stromu na strom. Ano, ano. Jak, a co ještě? Jako, jak, vy jste si představovali, že někde tak nejdřív jsme v Poliánách nebo jako... No to jsme si taky plánovali, že pak jsme zjistili, že... abych to vlastně upřesnil, my jsme plánovali se zavěšovat ze stromu na strom. A touhletou metodou se vlastně přehoupnout přes veškeré ty dráty a ty různé bezpečnostní zabezpečení, co tam byly, jenže problém byl v tom, jak jsme zjistili potom, že úseky okolo plotu byly všechny vysekané, takže by nešlo... Nebyly tam stromy. No, nebyly tam stromy, no. Tak to potom jste trénovali zbytečně, no. Třeba to někdy použijete, jo? Nebo už jste to použil? No, zatím to, jsem ještě neměl. Tak co víte? Já se tady zeptám, slyšeli jste někdy o takhle unikátních pokusech opustit tuto republiku? Ne. To vůbec takhle. Co vy? Taky ne. Napadlo vás třeba někdy, že byste tady prostě nechtěl žít, že tady se žít nedá a že byste chtěl utéct? No tak já nevím, já v té době jsem byl ještě jako malý, takže nevím. No a mnoho lidí říká, že když emigrovat, tak právě teď, když už to teda moc nejde. Teď? Teď se mi to nezdá. Líbí jako... se vám tady. Dobrý. To. Co vy, zažila jste někdy něco takového? Slyšela jste o něčem takovém? Ne. Ne. Mezi námi sedí Pavel Žáček z Úřadu pro dokumentaci zločinů komunismu. Dobré odpoledne. Ahoj. Pavle, když tady posloucháme Zdeňka, řekni mi, kolik ve skutečnosti se nachází dneska v archivu záznamů o pokusech opustit tuto republiku? Tak těch pokusů a těch útěků, které se povedly, je obrovské množství. Nakonec z těch lidí, kterým se podařilo utéct do exilu nebo do emigrace, byly desítky až do stovek tisíc. Od roku 1948 náš úřad se spíš zabývá těmi, které se nepovedly. Uh-huh. A těch bylo kolik? Těch aktuální číslo, těch nepovedených, které skončily nejtragičtěji, to znamená smrtí, bylo 314, s tím, že množství lidí ještě není identifikováno, protože před naše území také se dostávali Poláci a východní Němci. To jsou ty špatné konce těchto pokusů. To, že tady to dopadlo všechno dobře, tušíme, ale jak to všechno dopadlo, se dozvíte za pár vteřin. Když by člověk něco strašně moc chce, tak se mu to podaří. A vás ta spásná myšlenka, jak to teda vlastně vyřešit, když ponorka selhává, napadla v autobuse. Tak ano. To bylo. Vyprávějte. Takže nám bylo jasný, že my musíme se pokusit o něco, co naprosto odporuje zdravému lidskému rozumu. A ty dráty vysokého napětí, ty byly na to úplně ideální. Jo. Já když slyším dráty vysokého napětí, to znamená bužírka, nebo jak to mělo teda vypadat? Víte, my jsme okamžitě, vlastně ten den jsme šli a hned za Litomyšl a zkoumali jsme, jak ty dráty jsou asi silný, jo, a jestli vůbec jde vylíst nahoru bez problémů a kolik tam teče proudu, a to je jenom linka, a kde teče 110 000 voltů. My jsme neměli žádný tušení, že v té lince, kterou my později najdeme, která vede na západ, to byl taky... A krutý problém najít linku, která vede na západ, protože nikde v energetických mapách to není zanesený. Vy jste taky měli problém s tím zmapovat to vedení, no, že přesně, kudy přesně, kam vede, no. Protože jít se pět do pohraničního pásma a koukat k nebi, to by vás asi sebrali, no, bývali tenkrát. Jo. Takže vy jste se rozhodli, že sestrojíte takové zařízení, pomocí kterého se po těch drátech možná na první, na druhý, na třetí pokus, až konečně najdete tu správnou cestu, dostanete za čáru. Jak to vypadalo? My tady máme nějaký obrázky. Samozřejmě, že nejdříve bylo dilema, jestli teda pojedeme po těch naládovaných drátech, nebo zvolíme hromosvod. Že jo, logičtější varianta byla ten hromosvod. I když zase jsme viděli, že pokud bude pršet, jako, což se taky stalo, takže budeme v dvojitém nebezpečí, protože se přiblížíme těm drátům naládovaným, tedy i prověšením, které byly pod námi, a potom taky, že můžeme být seškvařený bleskem. Byl někdo z vás elektrikář?
Ne, ne, takže já jsem se vždycky, možná proto jste... Já jsem se od malička elektriky strašně bál, jo. Tak jak to potom fungovalo v praxi? Ukažte mi vlastně. Vyrobili jsme si vozíky. Co tady podíváme, tady jsou. To je vlastně nejlepší. Tady je dobře vidět ten vozík, takže zkusíme ukázat takhle na dvojku. Jestli máme vozík, no trošku tam něco vidíme, no. Takže popište to. To ještě lepší funkce tohle vozíku. Tohle ještě lepší máme, takže popisujte. Jo. Tak tady to dole, to je nosné, hlavní nosné kolečko. Tím to prostě bylo na tom drátu. Ano, tak. Přesně. Tady to nahoře, to je stabilizační kolečko. Na prvních dvou variantách vozíku, na prvních dvou pokusech, jsme ho neměli. A na to jsme nějaký málem krutě dojeli, protože to se vozík rozjel šílenou rychlostí dolů. A jelikož to nebylo stabilizované, jsme najednou zasek do drátu a my jsme na tom takhle strašně lítali. Mm-hmm. A ještě jsme měli teda dobrý upevnění, že jsme z toho nevylítli. Tam byste se neměli čeho přidržet, je potřeba říct. A víte co? Neměli, no. Jak rychle to vlastně jelo, ten vozík? Já si nedal. Dovedete to odhadnout? Jo, dovedu to odhadnout. Víte, ono se to nezdá, ale když člověk je na té špici, tak zjistí, když se potom na to dívá, jakým šíleným, pod jakým úhlem to jde dolů. A vlastně troufám si tvrdit, že pokud já bych to rozjel naplno, tak já dojedu až do 3/4 a i s tím, že teda potom tu poslední čtvrtinu nebo třetinu bych musel ručkovat, tak pořád by byl rychlejší. Jako po tom drátu? Ano. Pořád by byl rychlejší, než kdyby někdo pode mnou utíkal. Aha, to by mohlo být hodně rychlý, kdybyste ručkoval po tom drátu. To by vůbec mohlo mít rychlý konce, ne? Si já představuji. Nevíte, nejdřív to jede samo do takových těch 2/3 a potom člověk musí doručkovat. Jenže v konečné fázi to vypadalo úplně jinak. My jsme si to nemohli dovolit pustit naplno. Jelikož ten drát... I tak jste jeli jak namydlený blesk. Jakož ten drát je dělaný vlastně tak, že je stočený. A to kolečko, jak se pod něm odvaluje, tak to vlastně tvoří hluk. To bylo takový trrrr, jo, takže my jsme museli hrozně pomalu. Už takhle jsme probudili psa dole pod náma s pohrančářema. Tady jsou všichni v napětí, takže vlastně, jak to dopadlo? Já už jsem naznačila, že dobře. No, dopadlo to velice dobře, no. Jak dobře? Kam jste dojeli? Dojeli jsme... Na kolikátej pokus, je potřeba taky říct. Na třetí pokus. My jsme to třikrát zkoušeli. Jste trefili ty dráty správný. Ne, takhle. První dva pokusy jsme zkoušeli na Slovensku, jenže tam to dopadlo dost blbě, jelikož ty dráty nevedly do Rakouska. To je blbý, že jste se potom riziku vrátili zpátky do socialismu. Na vozíku sice, ale... To, že my to nemohli vlastně vědět, jo, to se nedalo odhadnout a až tak blízko jsme se čáře nemohli dostat, ale potom, když už svítalo, tak jsme se dostali, málo jsme se nedostali dolů, protože to bylo tak náročný, foukalo, byla zima, já jsem byl tak promrzlý, že jsem necítil ruce až sem. Tak když jsme se za svítání snažili dostat dolů, jsme viděli, že ta linka sice vede směrem na Rakousko, a pak se z neznámého důvodu stáčí, vede podél hranic a zpět do republiky. To byla krize, to je potíž. No, vám se to nakonec podařilo. Vy jste nakonec se ocitli kde? Jaký byly pocity? Byla oslava okamžitá, nebo jste se jen šli zahřát, než jste se z toho vzpamatovali? Tak víte, oslava okamžitá nebyla. Nám trvalo hodně dlouho, než jsme se z toho vzpamatovali. Ještě věřit tomu, že se člověk tam dostal po takových šílených a krokolomných akcích, to vlastně to nebylo jen tak. Víš, ono se to hezky poslouchá, Pavle, tady ten příběh, my se tomu trošku usmíváme, ale tohle všechno nemuselo teda dobře dopadnout. Ty už si říkal, že spousta lidí zahynula. Umíme my nějak ty pozůstalí po těchto lidech odškodnit? Pracuje se na tom třeba? To je dobrá otázka. No tak lidi, samozřejmě pokud to je možné v tomto případě, když jde o ztrátu bližního, tak se to samozřejmě těžko odškodňuje. Každopádně nějaké procesy tady jsou, že jsou lidé, kteří byli poškozeni minulým režimem nějakým způsobem odškodněni, to jsou tady zákony. Ale prostě tyto osoby jsou jaksi našim, nebo měly by zůstat našimi symboly o snaze jít za svobodou. Prostě o snaze nějakým způsobem říct si tomu zlu ne, tomu komunismu a bohužel se jim to nepodařilo. Náš úřad se snaží, aby aspoň tyto osoby byly známy, aby jsme věděli, kolik lidí zahynulo a proč zahynuli a kdo za to může případně. Tady Zdeněk je jeden extrém pro mě, jak si tou formou, kterou zvolil k tomu útěku několik možných forem.
Druhý extrém pro mě jsou ti, kteří údajně museli, prostě bylo jim doporučeno tuto republiku opustit, byli vycestováni, tak bych řekla. Jsou tito lidé například řazeni mezi ty, kteří by měli být nějakým způsobem odškodněni, anebo tím se prostě nezabýváme? Protože objektivně takový lidé jsou, kteří odsud nechtěli, ale bylo jim to doporučeno a byli donuceni odejít. Tak náš úřad v tomto smyslu se zabývá takzvanou akcí asanace, kterou prováděla státní bezpečnost zřejmě na popud komunistické strany Československa. A její cílem bylo vystěhovat nepohodlné osoby, především z řad disidentů, takzvaných nepřátelských osob z republiky. A používalo se nevýběrového nátlaku, případ pana Třešňáka. A zase je to otázka, že náš úřad vyvozuje tu trestní zodpovědnost, hledá překročení zákona a tak dále. Čili náš úřad v tomto smyslu je o vyrovnání jakýmsi morálním, trestně právním a jiné instituty právní jsou o tom vyrovnání třeba finančním, pokud to lze. Jo, děkuju. Další příběh možná není takhle atraktivní technicko-konstruktorsky, nebo jak bychom to nazvali, ale je taky ohromně zajímavý. Totiž utíkali nejen jednotlivci jako Zdeněk, ale utíkali tady z této republiky, z Československé socialistické republiky, tehdejší celé rodiny. Ta následující rodina, když utíkala, tak nejmladšímu jejímu členu bylo 18 měsíců. Utíkali přes hranice, utíkali celá rodina, utíkali do Rakouska. Přicházejí teď mezi nás dnes 16-letý Jan a jeho otec Jaroslav Krňanský. Dobrý den, posaďte se u nás, dobrý den. Taky se u nás posaďte. Jaroslave, váš útěk by z takových těch vnějších pohledů mohl vypadat tady proti tomu martýriu jako nějaká selanka, ale ono to tak určitě nebylo. Jaký byl vlastně váš plán? Jak byla veliká ta vaše touha opustit Československo? Tak ta touha opustit Československo byla veliká, protože já jsem z té generace, která prožila velice intenzivně 68. a 69. rok a myslím si, že mnoho mladých lidí v té době se rozhodlo republiku opustit a čekalo na vhodnou příležitost. Já jsem teda čekal o něco díl, ale nakonec se mi ten sen splnil a podařilo se mi vyemigrovat. Jaký byl plán? No, plán byl jednoznačný. My jsme byli taková parta mladých kluků, kteří jsme se znali ze studií, znali jsme se od malička a tak nějak jako jeden po druhém jsme se vytráceli. A já jediný jsem tady byl ženatý a měli jsme dvě děti, čili ta moje situace byla daleko nejtěžší, no ale mí přátelé chtěli být nápomocní a tak mě kolegyně nebo přítelkyně z Londýna poslala cestu, po které oni přešli, to znamená z Jugoslávie do Rakouska, která vedla přes docela krkolomné kopce v Rakousku. No a já jsem se teda vydal po jejich stopách. Ano. Jak vypadalo to provedení? Říkáte krkolomné cesty, tady bylo 18-měsíční miminko. No my naštěstí jsme tu cestu podstoupit nemuseli, protože v té době již byla hlídaná jugoslávskými pohraničníky, takže byla neprůchodná. A díky mému kamarádovi, protože jsme utíkali dvě rodiny, v poslední fázi jsme byli tři rodiny, 11 lidí dohromady, tak který byl neodbytný, já jsem v té době, musím přiznat, neviděl cestu ven a nemohl jsem si dovolit být jako chycen a popotahován tady v naší republice. Je třeba říct, že vaše žena už předtím se jednou ano, pokusila, byla v podmínce dokonce. Ano, manželka ještě za svobodná se pokusila takovým tím klasickým, trošku naivním způsobem z Polska sednout do letadla a jako nenápadný turista odletět do Rakouska, což samozřejmě se jí nepodařilo, čili za to ona byla odsouzena k podmínečnému trestu. Takže vám fakt jako to riziko, kdyby vás chytili, ano, že bude zlé, bylo ano, obrovský. Ano, protože to bylo vlastně nepodmíněný, to by znamenalo nepodmíněný trest a konec. Kriminál. Vás nějakým způsobem převedli převaděči, je to tak? Ano, tak život to někdy tak zařídí. Můj kamarád, který tedy byl 100% rozhodnut a já v té chvíli, když nám nevyšla ta cesta, o které jsem byl přesvědčený, že tedy by měla vyjít, tak jsem, musím přiznat, jako trošku jako zaváhal.
A můj kamarád vzal MB-1000 a jezdil kolem jugoslávských hranic a hledal cestu ven, která neexistovala, když tam člověk neznal zase ty podmínky, až narazil na dvojici také českých emigrantů, kteří asi 3 roky předtím vyemigrovali do Německa a vraceli se pro Škodovku 105, jež tam byla zanechána jejím švagrem. A oni ji hledali. A on je tam potkal. Oni nenašli Škodovku, ale on našel je. No a přivezli je tedy do toho rekreačního zařízení, kde my jsme prožívali svůj vlastně poslední dny v socialistickém systému. No přivedli, já jsem jim nevěřil, protože vzhled z těchto dvou mladých mužů mě jako nedával záruky, že jejich nabídka k tomu, že nám pomohou přes hranice, že nás převedou, byla zárukou toho, že bychom uspěli, protože tam byla pistole v autě. Takže nedůvěra. Ano. Na druhou stranu, vy jste se ale jimi nechali převést. To znamená, asi ano. Musela tam vzniknout zase naopak druhý extrém důvěra, protože extrém... vy jste jim byli dáni v plén, abych to řekl. Ano, ten plán spočíval v tom, že jeden z nich by přijel do Rakouska, protože oni měli pasy a tam by na nás někde v lesích počkal a ten druhý nám slíbil, že převeze moje auto a řekne nám, kudy máme se dostat přes hranice, což bylo takový pro nás jako trošku zvláštní. No ale nicméně, já jsem se v té poslední fázi, nebo jsme se rozhodli, že nepůjdeme. No ale ta psychologie kolem toho je taková, že to vlastně bylo okamžité rozhodnutí, kdy v 5 hodin ráno, hodinu před rozjedem, jsme všechno zbalili a prostě jsme se rozhodli, že jedeme a podstoupili jsme 150 km cestu směrem k hranicím. Zklamali jste se v nich, pomohli vám? Jako já bych jim tuhletu cestu chtěl poděkovat, protože ty dva kluci, kteří si neřekli ani o peníze za tu pomoc, byli nám tak nápomocní. Ten jeden nakonec skončil 3 nebo 4 dny v jugoslávském kriminále, protože se mu nepodařilo převést naše auto a ty jejich informace byly tak přesné, že i v 11. člené skupině se nám prostě podařilo bezpečně přejít. Takže štěstí nakonec bylo veliký. Ano. Tak, radost. Jene, vy si asi to moc nepamatujete, nebo přeci jen 18 měsíců vám bylo? No, já se z toho vůbec nic nepamatuju, ale máma a táta mě to hodněkrát vyprávěli, když takhle běhají lesem a táta mě nes na sedadle na zádech. Když takhle utíkali, tak jsem musel do sedadle takhle houpat. A to by muselo být něco jako zemětřesení nebo něco takového. Prostě pořádný pohybu, 2 hodiny přes les a tak. No a hodně jsem řval. To si pamatujete, že jste hodně řval? No, to mi táta hodně říkal. To bych mohl hodně pozradit, že jsme utíkali. No a to by byl pořádný průšvih, ale táta mě potom vzal do náruče, naspával mě bombonáma, takže musel být taky sladký pocit. Já bych se, Pavle, když dovolíš, vrátila k těm převaděčům. Já jsem slyšela, že mnoho z těch lidí, kteří takhle jako slibovali, převáděli, byli zbakaní s režimem. To je fakt, že převaděčům, kteří tady tradičně byli pašeráci vlastně po druhé světové válce, tak těm státní bezpečnost věnovala pozornost, snažila se mezi nimi verbovat lidi, kteří jim byli různě zavázáni, různě s nimi spolupracovali, někde pronášeli, jsou případy i těch zverbovaných, kteří si pronášeli něco vlastní drogu a pak je vlastně státní bezpečnost jaksi zavřela, jo, za to. Ale jsou známy případy, nakonec je to ta známá akce Kameny, která probíhala na přelomu 40. a 50. let, při níž vlastně vytvářeli státní bezpečnost spolupráce s těmito lidmi dojem, že ta skupina, která je převáděná, už je na území Německa, byli ty lidi vyslýcháni bavorskou policií, byli vyslýcháni americkými orgány a pak najednou se ukázalo, že ty lidi jsou na našem území a byli za to, co řekli, vlastně odsouzeni a za ten pokus přejít hranice. To je poměrně známá akce. My dosud mapujeme, kolika lidí se to týkalo, kolik lidí se dostalo do táboru nucených prací a do vězení. Víme číslo? To číslo zatím nevíme. Ta akce byla vlastně po celé západní hranici naší. Jsou známy třeba dvě jména dvou význačných agentů, kteří ty lidi dostávali z Prahy. Byl to Amon Tomášov, který zemřel později v 50. letech. Zajímavé na něm je třeba, že byl západní voják, jo? Že to nebyl člověk od začátku komunista, ale že přišel ze západu s naší armádou. A druhá je Milena Marková alias Vlasta Roubalová.
taky, že taky ženy se na tom podílely. Spousta lidí riskovala život, když do toho šla. Nemohli jste vědět, jestli to třeba špatně nedopadne, jestli po vás nebudou střílet, vy jestli se nechytnete špatného drátu, nebo po vás taky nebudou střílet. Když jste pak se ocitli v nějakém relativním klidu, oba dva v Americe, nakonec vzpomněli jste si na to, že jste se třeba báli o svůj život, přemýšleli jste o tom, jestli to riziko, který jste podstupovali, stálo za to? No já si myslím, že v každém případě to riziko stálo za to. V mém případě si myslím, že to je jedna z nejlepších věcí jako osobně, co se mně mohla stát, že jsem mohl teda opustit a dostat se za tu železnou oponu. Ale jako takový ten první pocit byl pocit, že jsem tomu nechtěl věřit. Na jednu stranu jsem se koukal na Alpy, na druhou stranu jsem věděl, že už se nikdy nevrátím. Nenavštívím místa, které jsem třeba měl rád. Ano, vy jste tady zanechal i maminku, že? Ano. Jestli se nemýlím. Já jsem tady zanechal maminku, zanechal jsem tady vlastně všechny příbuzenstvo, nebo veškeré příbuzenstvo. A takový potom ten zpětný feedback, když se na to člověk podívá, tak takový to poslední zamávání mamince. Hoši, pak nevidíte, protože za to táče zemřela. A nebylo nám dovolené jít na pohřeb a nic, tak to... Ale furt to stálo za to. Co vy? No, vy jste tu nechal něco, co jste tu pak nenašel? To bych neřekl, víte. A moji rodiče byli relativně mladí, když jsem utekl. A já jsem nevěděl, že se vrátím takhle brzo, ale věděl jsem, že se vrátím. A troufám si tvrdit, že to teda zaručeně stálo za to. A co se týče toho uvědomování nebezpečí, tenkrát člověk byl mladý a řekl bych, že i v mnoha směrech tak trochu naivní. A já si myslím, že vlastně jsem si ani neuvědomoval plnou hodnotu toho nebezpečí tenkrát. A dám příklad třeba... No, zdá se mi to, že asi no, ne. A třeba ve státech je to šílený trošku nápad. Ve státech jsem se potkal s člověkem, který, jeho rodina, vlastně biznis, kde vlastně designují tyhle ty linky vysokého napětí. A říkal, kolik že v tom teklo? 380 tisíc. A on říkal, to víš, že to teklo přímo z Dukovan. A on říkal, no podle všech fyzikálních zákonů jste to neměli přežít. Tak pak teprve si člověk jako dodatečně uvědomil, čím se vlastně vystavil. Na to se ptám, na ten šok, když jste někam dorazili, uvědomili jste si, co všechno se mohlo stát, protože tam šlo o holý život. To je prostě, když něco uděláte a třeba to dobře dopadne, tak se řekne, bože, ale to taky dobře dopadnout nemuselo. Já teda osobně jsem si to uvědomoval všechno tak nějak, asi Vy jste takový racionální, uvažující. No, s takovým jako ročním zpožděním, protože moje cesta na svobodu začala typickým rakouským kriminálem, takže tam jsem se dostal do takových otáček, že vlastně jsem nevěděl, jestli jsem volný nebo nejsem volný, že jo, to je ono. Ještě jedna věc, rychle, co jste vlastně měli s sebou za majetky, kromě teda tady dítě, všechny ty věci, byli jste pohromadě, ale co jako hmotně něco bylo? Mimo dětí, to, co jsem měl na sobě, 800 marek, šedivý pas, tu sedačku, jak Honza říkal, malý baťužek a v tom jednu plenku. A vy? Akorát, co jsem měl, pár ponožek, že jo? Kapesník. Ale měl jsem štus slovníku, jako to se musím přiznat. A ty jsme stejně potom museli pohřbít u Dukovan v lesíku, protože to bylo až moc váhy, jo. A většinu váhy tvořila hlavně, tvořila jako věci jako třeba jídlo a pití, jenže to padlo na cestě. No, vy jste svým způsobem vyhráli, vy jste je přelstili, splnili jste si sen, o kterém jste si tady za socialismu snili. Pan Josef Mareš to měl trošičku jinak, dopadl jinak než vy. Mezi námi je pan Josef Mareš. Dobré odpoledne. O vás musím říct, že vy jste utíkal v 16 letech. 15 a půl vám bylo. A já jsem slyšela, že tam nebyly jako přímo rodinný předpoklady k útěku ze socialismu, že dokonce snad vaše babička tady spolu zakládala stranu. Tak to vám to pěkně založila na ten útěk. V 16 jste měl v sobě tolik síly a uvědomění si, že něco je špatně, že jste se rozhodl. Já vám něco řeknu. Já jsem de facto vyrůstal, že jo, ta naše generace, de facto celá, že jo, my jsme vyrůstali v četbě. Pavky Korčák jenom na Lígardy, že jo, a tak dále, Čuka, Gek a takovýhle ty, že jo. Ale... To nesmíte, no. Se to znáte ještě.
Ne, to je pravda, že jo, ale jednak teda, když už mi bylo těch 13, 14 let, tak jsem denně poslouchal Svobodnou Evropu. Jednak mi babička vykládala, protože to byla pravá, ještě ta stará komunistka, že jo, tak mi vykládala o těch lidech, kteří jako byli komunisti, ale vlastně byli to prospěcháři, že jo, a tak dále, a tak dále. Mimo to můj otec byl v odboji, tak mi vyprávěl i o lidech, kteří si nakradli, že jo, a různě takhle. Tak to ve mně všechno takhle, že jo, jsem to všechno v té hlavě tak všechno motal, říkal jsem si, krucinál, to není možný, tady něco jiného jsem slyšel, co říkají, že jo, něco jiného jsem viděl, co dělají, tak jsem říkal. A něco dalšího jste žil. Ano, tak. Říkal jsem, to nemá cenu tady, a jelikož jsem věděl, že jo, neměl jsem plány s nikým, sám jsem si to všechno plánoval, jsem říkal, no tak někam na, jako na západní hranici, jsem říkal, tam neprorazím. No, tak jsem říkal, tak to vemu nahoru, takže povídám, to byl ten váš plán. Do Štětína, povídal jsem si, tam buď to ukradnu člun, nebo se dostanu na nějakou loď a prostě tímhletím stylem. Jako, vás nenapadaly takhle do detailu, já pořád myslím na tu ponorku z toho mlíkárenského vozu. Ne, to ne, ten ne. Takže vy jste si myslel, že Polsko a pak se někam... Polsko prostě a tam potřeba ze Štětína prostě z přístavu dál. Pádlovat pryč. No, tak to byly plány. A teď jak to proběhlo? No proběhlo to, doma jsem si vzal 100 korun. To bylo jediné moje jmění. S tou jsem se dostal do Harachova. Tam jsem se seznámil s jedním klukem, u kterého jsem přespal. Ten šel ráno ve 4 do práce, já jsem ve 4 ráno přešel hranice. No, pinkatní na tom bylo to, že jsem vylez, asi já nevím, 3 kilometry jsem šel lesem a vylez jsem přímo u polských kasáren, no, u těch jejich pohraničníků. Řezali tam ještě dříví na dvoře, to se pamatuju. A pod lampou ten největší. Ale vůbec si mě nikdo nevšiml, tak jsem šel na silnici, tam mě cestáři vzali do Sklářský Poremby, jo. A tam odsaď jsem šel z pěšky až do Jelení hory a z Jelení hory rychlíkem do Štětína. A jak to bylo dál? No v tom rychlíku, že jo, tam jsem se musel, jednak jsem se schovával před průvodčím. A když už to nešlo dál, že jo, no tak, že jo, tenkrát ty Poláci byli taky na hodinky, že jo, no tak jsem sundal hodinky a povídám, jako že jedu do Štětina, že se tam musím dostat, že tam mám maminku a takovýhle ty, že jo, byl jsem mladý kluk, že jo. Dojímal jste prostě. Jasně. Tak jsem mu dal ty hodinky, no a byl pokoj. No, jenomže, bohužel, pan průvodčí nebyl takovej, jak jsem předpokládal. Ve Štětině už na mě čekali policajti, jejich teda milice. Tak dojel jste docela daleko, no, až do Štětína. Hned mě zavřeli do té, to byly ty nisy, ještě tenkrát, jako jsou dneska ty 12-3, že jo. 3 vojáci se samopalama, jako kdybych byl nějaký špion, nebo co, tam mě zavezli na tu pevnost, jo, do toho vězení tam jejich, tam jsem byl asi 14 dní. Denodenně jsem musel ukazovat, kudy jsem šel. A když mě poslali šupem zpátky, tak to mě vez nějaký kapitán. Jo, tak jsme dojeli zase zpátky do té Sklářské Poremby, jo, do Jelení hory, z Jelení hory jsme jeli gázem do té Sklářské Poremby a tam odsaď potom na hranici a tam jsem mi musel pěšky ukazovat, kudy jsem šel. No a pak mě v Harachově mě předali našim pohraničníkům. Víte, ono, právě vás vrátili zpátky, takže v tomto to dopadlo jinak než s vámi. Vy jste si nezaemigroval, vy jste ho nezažil, ten pocit, jako nezažil, dojít někam do svobody, nadechnout se a říct si, tak teď jsem to přežil. Ale pak z toho musel být malér, ne, tady v republice československé. No, malér. Vzhledem k tomu teda, že jsem měl takovýhle rodinný zázemí, že jo, tak to nebylo zas tak hrozný, jo. Hlavně se mě u soudu ptali, jako proč. Jako když proč tohle? Máte takový dobrý kádrový profil. Já jsem říkal, že jsem chtěl vidět moře. No. To jste, myslím, že to třeba viděl. Tak... No, takže mi dali podmínku a bylo to vyřešené. Šel jste domů. Takže to takhle to mohlo taky dopadnout, ale většinou to tak nedopadlo. Jak se nakládalo s těmi lidmi, kteří se prostě byli vráceni zpátky? To byly maléry. Jsou případy samozřejmě, že byli vráceni. Nakonec my jsme třeba vraceli v určitou dobu ještě do října 89 třeba Němce východní, kteří se snažili do Maďarska a ven. Protože tady byly dohody mezi komunistickým Československem a třeba komunistickou NDR. Pak tady jsou věci, kdy případ toho poslance Lesáka byli postřeleni na hranice. Na hranici samozřejmě jak si byli vykuriráni, vyslechnuti a odsouzeni k vězení. Čili ty tresty poměrně za to, ten paragraf opuštění republiky dále byl aplikován i na lidi, kterým se to teda podařilo. Z toho důvodu, že tam taky šlo o majetek těch lidí. Jo? Takže režim prostě se snažil komplexním způsobem působit na všechno, na rodiny těch bývalých, těch, kteří zůstali v republice, ti třeba nemohli výjíždět a tak dále. Čili on perzekoval svým způsobem i ostatní. On používal celoplošně. Za jednoho museli pykat všichni. Že? Proč
Ty dneska řešíš zločiny komunismu. Jsi mladý člověk, relativně. Pavle, ty jsi nechtěl utéct nikdy? Já bych se přiznal, tak do roku 80, do listopadu 89 jsem to nutkání neměl. Chtěl jsem se podívat ven, ale ne za každou cenu. Ty jsi po listopadu byl v Americe, byl jsi tam dlouho. Jak se dívají tady na ty naše historky emigrantského charakteru tam? Tam přece spousta lidí skončila. Jak oni jako cítí nějaký třeba obdiv tady k pánům, kteří tam je to, se tam dostali, tam je to nebo to nechápu? Tam je to ve dvou rovinách. Jedné rovině, v rovině globální, že prostě my jsme byli zažeznou oponou, my jsme patřili teda k tomu Sovětskému svazu a tam teda byli perzekovaní ty lidi, to se zase jako v demokratickém bloku stát jako by nemohlo, tak masově a tak dále. Čili ne, ani moc nerozlišovali. A druhá věc je, oceňovali individuální prostě akce, které byly bohatě potom třeba prezentovány v médiích a ta společnost se na ně dívala, prostě jako heroizovala ten čin, který samozřejmě heroický byl, protože ty lidé svým způsobem můžou vzít u sebe ze 89, vaše výhoda byla, že jste nevěděli, co proti vám stojí, jo, jaká mašinérie, co oni udělali za tyhle opatření. A taky nebyl elektrikáři, jak jsem si řekla, to byla taky vaše veliká. Přesně, že člověk nevěděl, to byla svým způsobem síla, jo, a paradoxně absurdně. Já vám moc děkuju, že jste mezi nás dneska přišli. Tohle jsme si tady užívali, užívali jsme si to dlouhou dobu. Mnozí z vás, kteří nás právě teď sledujete, jste to nezažili, znáte to jen z vyprávění. Jiní to prožili na vlastní kůži. Já myslím, že se ale všichni shodneme na tom, že je fajn, že už to máme relativně dávno za sebou. Už tak úplně fajn není, že dnešní Ačko končí. Dívejte se zítra na Martina a já se budu těšit přesně za týden tady v zeleném Ačku. Naschledanou.